podívejte se tam. Ano. To je současný terminál. Nebo ne, vlastně to není terminál, to měl být asi nějaký terminál, ale je to taková barabizna. Asi něco jako současná kolonáda. No, já nevím, že to mauzoleum, co tam je, je od věhlasného pana Otruby, nebo Otruby. Mimochodem, nějaký Otruba byl velký funkcionář a politik, ale ten s tím Otrubou architektem velmi dobrým měl nic společného. Teď se aspoň můžete podívat na krásný street art. A to máme i hezčí samozřejmě od Real 143, který opravdu dělá nádherné grafity. Ale to je teď vedlejší. Já jsem vám chtěl říct, že v těchto místech plánují odborníci, řekněme, cokoliv pana primátora, mobilika. To je takový terminál opravdu monstrózních rozměrů. Tady tohleto, prosím, je Chebský most, který by se měl dle tohoto návrhu udělat ve čtyřech porozích a tak dále. To je opravdu projekt na miliardu, ne kolonáda. A já se vás tam, vážení odborníci, jste opravdu toho názoru, že výběrové řízení na nebo výběrové řízení, architektonická soutěž je tím nejlepším řešením? Není. Já vím, že asi nic pro tohle to neznamenám, ale byl bych rád, kdybyste si uvědomili, že ta stará kolonáda už tam jednou stála. Je to historicky dané, že neohrozí prameny. A že je stejně tak dobrá, jako tenkrát. Stála tam ostatně déle, vlastně dvakrát tak déle, než tato současná. A tato je v havarijním stavu. Musí se tam udělat velké stavební zásahy, o kterých se nemá cenu ani asi bavit, protože jsou opravdu odborné. Ale jedno jisté, že i řekněme betonová lobby má dostatek prostoru pro to uplatnit si i této stavby. Protože betonová vana, která tam je, je monstrózních rozměrů, musí se odstranit a musí být znovu vybetonována. Musí být vlastně strženo všechno, co tam je, bohužel. A když už se to strhává, tak se to naplánuje na 15 let, což je přiměřená doba na přípravu této soutěže. Nezlobte se, za 140 milionů a 15 let. Já nevím, pak se teprve začne teprve budovat nějaká kolonáda. Nevím, jak dlouho třeba bude hotová, za rok, za dva. Felmer a Helmer a všichni řemeslníci tenkrát ji postavili za 2 měsíce. Vlastně od hrubé stavby stála za rok. Nezlobte se na mě. Ale naši předkové uměli. A my bychom se měli naučit hospodařit.